Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 865. videa z webu Kde to sakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. ČSAD Jihotrans České Budějovice. Že bychom byli na jihu Čech, je to možné? Jsou cedule. 34. Miletín. Dunajovice, Vlkovice, 34. Bude to samý, co? Dobře, každopádně jsme asi kousek od Lišova. Jakže byly ty obce? Dunajovice, Miletín, Vlkovice. Miletín, Dunajovice, Vlkovice, takže jsme ve Štěpánovicích. No moment, já to vlastně můžu dát na tu vodu, že jo. Tak. Štěpánovice, okres České Budějovice, a tady koukám, že mají svatýho, to jsem si ani nevšiml. Skoro 1000 obyvatel. Nějaká trošku větší stavba, možná stará průmyslová hala, kdo ví. Tohle na mě působí trošku zanedbaně. Řekněme skoro až příhraničně. ČSAD něco, to mi moc nepomůže. Libá, Kladivo, Bříza, Ostroh, Hazlov, Aš, to bude Aš. Takže opravdu jsme někde v pohraničí, do Aše 14 kilometrů. Najdu tady Libou. Libá. Možná jsme tady, když moment. Když dám turistickou mapu, ukážou se mi tady ty turistické rozcestníky. No. Teoreticky, ale nezdá se mi to upřímně řečeno. Dobře. Je tady autobusová zastávka, to by odpovídalo. Tohle by mohlo být parkoviště. Tohle taky. Já si myslím, že jsme tady. Na začátku silnice 213. A je to tam Libá, okres Cheb. 809 obyvatel. Tak. Teď jsme se objevili opravdu někde mezi poli. Vlkanov. To jsem nechtěl. Klenčí pod Čerchovem Nový Kramolín Bor. Poběžovice. 195 budem křižovat. Poběžovice 3 kilometry. To bude 195 asi. Je to ona. Nový Kramolín, kilometr. A my jsme přijeli do Vlkanova. To znamená, teď jsme tady u vody. Bych to vlastně mohl dát možná na ten výtok z rybníka. Což by mělo být tohle. Tak. Vlkanov, okres Domažlice. 123 obyvatel. To není moc. Něco většího. Chviličku mi to připomínalo jedno místo v Jičíně, ale to asi nebude. Ne, to asi nebude.
Dětská léčebna, loutková scéna, FK Cvikov. Řeznictví u zrnářství. Cvikováček. Teď jsem jako trošku rozhozený, protože já jsem si Já se přiznám, já jsem si doteďka myslel, že Cvikov, no města Cvikov. Já jsem si fakt myslel, že doteďka, že Cvikov je počeštělý výraz Cvikau. Ale evidentně existuje i český Cvikov. Což uznávám, je velká mezera v mých znalostech. Sloup v Čechách, Liberec, Jablonné, Podještědí, 13. hele. Praha, Rumburk, Česká Lípa, Nový Bor. Takže. Silnice 1/13, to je tady Cvikov. No tak jo, no. Tak jsem se zase něco naučil. My jsme dojeli. Kam jsme to dojeli? To je otázka. Mají tady názvy ulic, no, 304L, to mi moc nepomůže teda, upřímně řečeno. Možná jsme tady. Je tady semafor. Jeli jsme vůbec kolem kostela. To asi bude kostel, jo. No dobře, takže to dáme sem. Ke 134. No, Cvikov, okres Česká Lípa. 4600 obyvatel, jak říkám. Pro mě novinka. Každý den se člověk dozví něco nového, jak se říká. Já jsem teda ze sebe udělal trošku blbce, ale to už tak prostě někdy chodí. Okrouhlá Radouň. To je Vysočina. Myslím. Super, uf. Aspoň trošičku jsem vyrovnal tu ostudu, když jsem neznal Cvikov. To asi bude tohle. Pravděpodobně. Jo. A už to není Vysočina. Už je to okres Jindřichův Hradec. 222 obyvatel. A máme hotovo. Za nějakých 9 minut. To docela šlo, až na tu ostudu s Cvikovem, ale tak každý den není posvícení. Rozhodně bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru, a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.